Takže dneska se koukneme na takovou atypickou knížku od Jacka Londona, která se jmenuje Z doby praadamitů. A knížka vypravuje příběh moderního člověka, chlapce, který od dětství měl sny, děsivější sny než ostatní, jiné sny než ostatní, sny o vývoji člověka podle Darwinovy teorie a v těch snech vystupují stvůry z pravěku, vystupují tam pravěká zvířata a vystupují tam také pravěcí lidé a jedním z těch pravěkých lidí je právě náš hrdina, který vlastně bojuje s těmi svými sny a snaží se pochopit, co ty sny mohou znamenat a proč zrovna jemu se takovéto sny zdají a přichází na to, že jsou to možná drobné úlomky snů skutečných pravěkých lidí a v tom vývoji od pravěku člověka až do dnešních dnů se v té jedné rodové linii nese ta drobná stopa těch skutečných zážitků, které měli ti lidé v tom pravěku. Po takovém trošku složitějším úhodu se už dostáváme skutečně do děje. Náš hlavní hrdina, to znamená ten člověk, nebo ten hoch, který sní o tom svém dvojníkovi v pravěku, tak v tom pravěku on se jmenuje Velký zub, protože má velké špičáky poměrně. A jsou tam ještě další různé postavy. On žije nejprve se svojí matkou, ale nakonec matku opouští, protože ona si našla nového jaksi manžela v uvozovkách, protože samozřejmě je to ještě tlupa poloopic. A ten nevlastní otec je na něj poměrně hrubý, takže on tam odsaď uprchne. A dostává se do míst, kde žije ta jejich tlupa, která už začíná nabírat trošičku ličtější podobu. A to se projevuje hlavně bydlením, protože oni začínají bydlet v jeskyních. Opustili tedy ty stromy a bydlí v jeskyních. On se tady seznámí s jedním chlapcem a také ovšem s takovým rabiátem té tlupy, kterému říká rudé oko, protože on má oči podlité krví, dá se říct, a je to opravdu ještě taková pologorila. Ale nakonec tady už potom, když žije taky v jedné z těch jeskyní s tím svým přítelem, tak tady už dochází k dalšímu takovému kroku v tom polišťování, kdy už oni dokáží zahnat dravé zvíře, dravou šelmu, která na ně útočí. V tomto případě to šavlozubý tygr, oni ho pomocí kamenů, který na ně hází ze skály, zaženou. Mají ovšem, ta celá tlupa má strach a ten náš hlavní hrdina neví z čeho. A nakonec v dálce vidí kouř, neví samozřejmě, co to je, protože tady na tom stupni vývoje ty lidé ještě oheň rozdělávat neuměli. A co čert nechtěl, další den nebo další nějaký den poté se střetnou on se svým přítelem a ještě jedním chlapcem právě s těmi lidmi, kteří už ten oheň zapálit umí. To už jsou modernější lidé, mají luky, šípy a toho třetího hocha zabijí pomocí těch luků. Tady v tom okamžiku se většinou náš hlavní hrdina současnosti probouzí s úvlekem a na posteli sedí maminka a klidní ho, aby se prostě nebál, že to byla pouze noční můra. Ale někdy se stane, že ještě sem pokračuje a on se dostává spolu s tím svým přítelem ještě dál, až po smrti toho svého kamaráda, kdy on má nohu propíchlou šípem a snaží se uprchnout. A tady už je zase další stupeň vývoje člověka, kdy ten jeden už se o toho druhého stará, ten kamarád se mu pokouší nějakým způsobem ten šíp dostat ven, nakonec přijdou na myšlenku, nebo ten druhý přijde, že ukousne vlastně ten hrot, který brání tomu ten šíp vytáhnout a z té nohy mu ten šíp tedy vytáhne méně bolestivým způsobem. Tady stále sledujeme ten vývoj psychický toho člověka v tom pravěku, který tak asi skutečně takovýmto způsobem nějak probíhal. Vývoj člověka jde v této povídce stále dopředu a objevují například takové možnosti, jako použít tykev na přinešení vody, ale všechno je to samozřejmě otázka velice dlouhého času. Rudé oko potom, to je takový ten zloun místní,
tak oba hochy napadne a oni, protože už předtím začali jezdit na kládě po vodě, tak se jim podaří pomocí této klády uprchnout tomu rudému oku na druhou stranu řeky. A tam potom vlastně se sednou a vyrazí se rozhlédnout po okolí. Tam to je vlastně místo, které oni do té doby nikdy nenavštívili. Předtím se ještě náš hlavní hrdina zamiluje do dívky, která má vlastně přes dívku nebo v té novodobé snové vizi má přes dívku Mrštná. A ona je velice taková plachá a podobně, ale nakonec se pomalinku spřátelují a už dochází i k určitým hrám mezi nimi a jsou si stále bližší a bližší. Velký zub také se pokusil domestikovat psa. Částečně se mu to dařilo, ale nakonec jeho přítel Svislé ucho, protože neměl ten pocit, k tomu psovi nic nesítil, když ho ulovili, tak nakonec ho zabil. No a vlastně ten člověk, jak neměl ještě stále ten půc nějaký, tak nakonec se o to maso oba přátelé rozdělili a snědli ho, aniž by z toho velký zub cokoliv vyvozoval. Teďka jsme v okamžiku, kdy teda jsou na druhé straně řeky a putují tam tudy, narazí tam na nějakou tlupu těch stromových lidí, takže začnou si je dobírat a oni je potom nějakou dobu honí. Našim hochům se podaří utéct, protože už jsou lépe pohybliví na zemi než ty zastaralejší vývojové stádia těch lidí. A později se dostanou do míst, kde si ti ohniví lidé, to jsou zase ti lidé na té lepší úrovni, rozdělali oheň a oni je pozorují. A když potom oni ten oheň opustí, tak velký zub a svislé ucho k tomu přijdou, oheň znova rozpálí, tak jak to předtím viděli, ale ten oheň přeskočí potom na les a začne hořet i všude okolo a oni tam odsaď uprchnou. Dostávají se zpátky k řece a myšlenka se zrodila a oni opět přeplavali na kládě zpátky do svých lovišť, do míst, která oni znali. Mezitím, co byli na druhé straně řeky, tak jejich osadu napadli ti ohniví lidé a částečně tam udělali nějaký pogrom, no ale teďka se hoši vrátili zpátky a opět se do té tlupy přičlenili. Svislé ucho potom začne docházet ke stromu, kde původně velký zub bydlel se svojí rodinou a odešel odtamtud. A svislé ucho se tam zamiluje do nevlastní sestry velkého zubu a později si ji přivede jako vlastní manželku, samozřejmě v uvozovkách manželku, a velkého zuba vyženou z té jeskyně a žijí tam oni dva. Ona je potom ovšem zabita, když jejich tlupu opět napadnou ti ohniví lidé, takhle oni je přezdívají, protože jsou to lidé, kteří umí rozdělat oheň. Všichni potom tam odsaď uprchnou a ještě těsně předtím se vlastně velký zub opět setká zhruba po 3 letech s Mrštnou, no a začnou spolu žít. Podaří se jim tedy tam odsaď uprchnout před těmi ohnivými lidmi, dostávají se do úplně jiné oblasti, než původně žili. A i to rudé oko nakonec zjistí, že se zachránil a že žije z pozůstatky toho kmene úplně na jiném místě, než žili doteďka. No a velký zub, Mrštná, společně založí nový klan. Svislé ucho bohužel přijde o život, takže tam zůstávají hlavně oni dva a ten život pokračuje dál. A právě potomci tady velkého zubu a Mrštné jsou ti, kteří nesli tu snovou myšlenku až do těch dob současnosti, kdy se vlastně zdají ty sny tomu našemu hlavnímu hrdinovi. Ta knížka je dost zajímavá, mě to docela překvapilo, říkal on, jsem jako nečekal takhle příběh z pravěku. A co je na těchto knížkách, které se jmenují Laciná vydání spisů Jacka Londona zajímavé, tak je to, že tady je takovej na jedné stránce je napsáno autorizace spisů Jacka Londona upozorní všechny inzerenty,
že získal sem koupí výhradní právo k vydávání spisů Londonových v Republice Československé. Dosud panovalo všeobecné mínění, že London jakožto autor americký jest pro ČSR volný. Tato domněnka zakládá se ale na omylu, neboť London Chill současným vydáním svých spisů v Londýně zajistil si evropské copyright, které vztahuje se i na ČSR. Od února 21, kdy přistoupili jsme též k Bernské konvenci. Od zástupců Choti zemřelého spisovatele koupil jsem výhradní právo k vydání Londona se zpětnou platností od února 1921 a každé novodobé vydání Londonových spisů budu právě stíhati. Nedovolené tedy, nedovolené vydání. Nakladatel Blkočí, knihkupec v Praze, Masarykovo nábřeží číslo 14. Tak to je zvláštnost, že tady se skutečně zmiňuje o autorských právech, řekl Londona a všem ostatním to zakazuje. Takže to je jedna právě z těch knížek. Těch knížek je asi hodně, protože konkrétně tahle ta knížka je, tuším, svazek 28. Ano, 28. Thank you.